fantastický závod. Jarda! Vynikající! DJ Ouši proměňuje! Zlatá vára. SG zvedne pohár! Eva Samková je olympijskou vítězkou. Je to české biatlonové Nagano. A to je brazilská pohroma. Ondra Synek by měl mít navrch. Petra Klitová to ubojovala! Od roku 1962 vysílala Česká televize, pochopitelně v různém rozsahu, všechna mistrovství světa ve fotbalu. Povedlo se to i tentokrát, i když bez účasti naší reprezentace nebyl třetí vrchol sportovní sezóny tak atraktivní jako před 8 lety. Brazílie se představila světu jako země, která této hře zcela propadla. Fotbal se tady cítí opravdu výborně. Od začátku ovšem bylo znát, že vášeň Brazilců pro fotbal představuje pro domácí tým někdy až nesnesitelnou zátěž. Olič následně spolupracuje s Rakitičem. Znovu výborný centrál gól, kterým se dostává Chorvatsko do vedení po nešťastné teči Marcela. Neymar. 1-1. Neymar jakoby podepsal prohlášení, já jsem tady od toho. Nebyla to žádná punelice, ale balón zapadl přesně k levé tyči Petikosovy brány. Penalta. K radosti všech ve žlutých dresech, na hřišti i v okozech, k naprostému zděšení chorvatských fotbalistů. Ne. A Neymar pojal svoji penaltu jako velikánskou show a měl ale zpropadeně pořádný věrtel štěstí. Zákrok na Rakitiče se nepíská, takže vpřed postupuje Oskar a dává třetí gól. Nesmírně chytrý třetí gól. Brazílie v úvodním zápase letošního šampionátu porazila Chorvatsko 3-1. Vymyšlenou penaltou v úvodním utkání se s určitou hořkostí bavil celý svět, ale brzo jí přebyly další chyby rozhodčích. Kromě Brazílie měli ovšem problémy i další favorité, především ti z Evropy. Jako první vypadli Španělé, zcela ochromení debaklem na uvítanou od skvěle hrajících Nizozemců. Tristní byl pohled na vyslance z Evropy ve skupině D. Anglie hrála nebývale hezký fotbal, ale nevedli k vítězstvím a svůj postup v této skupině prolajdali také Italové. Naopak se za Atlantikem tradičně dařilo týmům z obou polovin amerického kontinentu. Takové Mexiko vypadalo na začátku velmi nadějně. Dvě ruce nad hlavou, zvednuté, Herrera. Tentokrát dobrý centr a je to gól! Mexiko vede 1-0. Kapitán kapitánů, Rafael Márquez. Javier Hernández, Peralta. Hernández už je pokutovému zemí, to je přihrávka před brankou. Gól! 2-0 pro Mexiko. A šťastným střelcem je s 18 Andrés Guardado. Héctor Herrera. Výrazná postava dnešního zápasu. Tentokrát na něm není roh. Hlavička 3-0. Javier Hernández definitivně rozhoduje. Mexiko postoupí dál. Volný Rakitič. Perišič. A Perišič dává gól. Chorvatsko snižuje na 1-3. Po 6. v řadě postupuje Mexiko ze skupiny. Unikátní bilance. Chorvaté ani na podčtvrté nevyhráli poslední zápas ve skupině. Krásná přihrávka na Diego Costu. Penalta. Nechybělo moc golmanovi Ajaxu, ale přesto na míč dosáhl Xavi Alonso. Poslal dostatečně razantní střelu k pravé tyči a tím pádem Španělé vedou 1-0. Tutovka 1-1, nádherná akce těsně před koncem poločasu. Takhle to dokáží zahrát Holanďani. Parádní pas od Blinda až na, a promiňte mi ten výraz, palici Van Persieho. A ten se ukázal jako rodilý kanonýr. Blind tentokrát se hledá pasem Robéna. Arjen Robben dává gól a Holanďané vedou 2-1. Blind si připisuje druhou gólovou asistenci, ne nepodobnou.
Rozehrávat bude Wesley Sneijder. Rozehrál výborně! 3-1 pro Holandsko! Casillas velmi špatně zpracoval a dal šanci Van Persiemu. Iker Casillas dělá rozitánskou chybu tak jako třeba v finále Ligy mistrů. Robben kontra Ramos. Tak si mě chytej, mladej. Podívejte se, co provedl Robben s celou obranou Španělska. 5-1! Ve druhém poločase jsme viděli, jak se španělská obrana v prach a popel obrátila. Sanchez přihrál výborně a Aranguiz. Nakonec Eduardo Vargas dává první gól Chile. Španělé prohrávají 0-1 po pasáži, kdy měli hru jasně pod kontrolou, ale stačila jedna chybná rozehrávka ve středu pole, rychlý protiútok a pak už to udělali náramně. Sanchezova střela nepřekvapila Casillase, který ale nedosáhl na dorážku. 2-0. Poté, co Aranguiz na první gól přihrál, tak druhý sám dá těsně před koncem půle a to už vypadá ale prach mizerně pro obhájce titulu. Costa. Diego Costa naservíroval elegantním způsobem Busquetsovi jasný gól. Nositel slavného fotbalového jména, ale v koncovce absolutně selhal. Tak mi nezbývá, než na závěr konstatovat, dokonáno jest. Arjen Robben se vyhnul všem překážkám, postupuje sám a je to 1-0. Jak je to snadné a jednoduché, když to někdo umí. Pozor, Cahill nádherně vyrovnává okamžitě v zápětí a potvrzuje, že je nejlepším australským střelcem v historii a umí to nejenom hlavu, jak nám to předvedl proti Chile, ale to je šokující vyrovnání a Tim Cahill potvrzuje, že má neuvěřitelný čich na góly. Pozanič, který si tam hledal prostor a trefil ruku Jan Malta a alžírský rozhodčí nařizuje pokutový kop. Kapitán Austrálie, fotbalista Crystal Palace. Zvládl to, Austrálie vede nad Nizozemskem 2-1. Znovu Depay, chytrý míč, Van Persie 2-2, nebyl to offside, zdá se, že ne. To je klasický Van Persie, na hraně offsideu, to zakončení. Prostě nahoru golman nemá šanci. To je Orr, který má šanci, přihrává. To bylo příliš komplikované a Leký neměl šanci hrudí dát góla. No a je to 3-2 pro Nizozemsko poté, co se trefil nový muž Depay. A to je klasický fotbal. Nedáte tutovou šanci a z protiútoku z nevinné střely z 25 metrů se Holanďané dostají do vedení. Hodně zajímavý zápas s několika zápletkami, které se různě překrývaly a obracely z jedné strany na druhou. Výborná práce Kvadráda, který se dostal přes boku a ještě vystřelil. A je to gól! Kolumbie vede 1-0 a šťastným střelcem je James Rodriguez. Zokora. Die. Protože Die vůbec nevěděl, že má za sebou Rodrigueze 3-1, to je gólová příležitost, která končí gólem, je to 2-0. Juan Quintero. Tak tohle se nepovedlo slonům. Žervin se probil do 16. Už to má na střelu, střílí a dává také gól. Tak se to tam sype jeden za druhým. Stadion Mané Garincha viděl vítězství Kolumbie nad pobřeží slonoviny 2-1. Možnost pro řecký celek. Samaras. A nepřihrává vůbec špatně. Tady vidíme první střelu, která míří dobře na ještě Samaras. Nestačil dorazit míč.
A další břevno, tentokrát Jorgos Karakunis napálil balón z dálky. Kalu. Žervíňo. Body Wilfried. Bonifác se trefil. Je vyrovnáno. 1-1. Tak to je penalta v nastavení. Faulovaný Samaras. Tak to je finále. Samaras dává gól, Řecko vede 2-1. A Řecko postupuje z této skupiny. Jako by se Antonio Candreva ohlížel, jestli si může dovolit rozehrát rohový kop, což bývá výsada Pirla. Nakonec opravdu to byl římský fotbalista, nikoliv Andrea Pirlo. Gól! Itálie vede 1-0. Zasloužil se o to Claudio Marchisio v 35. minutě. Pozor, teď to rychlý protiútok Anglie. A tam je v nádherném náběhu Daniel Sturridge a Angličané velmi rychle dokázali zareagovat na ten vedoucí gól a zase se nám pomalu roztrhává pytlík s brankami. Candreva skvěle vyfintoval a Balotelli posílá Itálii do vedení. To je přesně parketa pro něj. Má obrovský cit a intuici, kde se má pohybovat uvnitř pokutového území v podobných situacích. Itálie poráží Anglii v Manausu 2-1. Zasloužil se o to jedním gólem také Mario Balotelli. Výborně zahráno, břevno zachránilo Musleru, který jenom sledoval, jak se mu nad hlavou vznáší centrovaný míč. Cavani, proti němu Glenn Johnson. Cavani ještě centroval a udělal to báječně, protože našel Suáreze, který poděkoval Tavarezovi za to, že dnes mohl do základu a Uruguay vede 1-0. Johnson. Tak snad teď ano! Nemožné se stává skutkem. Kletba je odčarována. Wayne Rooney srovnává na 1-1. Tohle není offside. A je to tím pádem 2-1 pro Uruguay. Angličané, kteří pracovali poločas na tom, aby se vydrápali z propasti, tak do ní znovu padají. Uruguay dosahuje letošního prvního vítězství na mistrovství světa především díky Suárezovi. Rodriguez, Suárez, narážečka, Suárez poprvé v zakončení, výtečně Buffon i na podruhé proti Lodeirovi. Rodriguez odstavil si Marchisia, dostává narážečku do běhu a je v gólové šanci první v tomto utkání, ale není to žádný rozený zakončovatel. Suárez dostal se poprvé do nebezpečného zakončení, vystřelil, Buffon ho vychytal a on to střílel trošku přes nohu šajtlí. Chiellini po kontaktu se Suárezem se drží za rameno. Že by kousnutí zase. Teď přišlo to kousnutí a pak teprve ta reakce Chielliniho loktem. Uruguay se dočkala, vede zásluhou Diega Godina a jeho úspěšné hlavičky nad Itálií 1-0. V tuto chvíli posílá Marco Rodriguez Itálii domů. Uruguay postupuje do osmifinále z této skupiny. Já si myslím, jak vidím to utkání, podle mě tam asi moc šancí neuvidíme. Já si myslím, že třeba standardní situace uvidíme, že by mohla být klíčem k tomu výsledku. Jo? Ayew v centru a je z toho první gól! Ekvádor vede 1-0. To posunutí balonu možná bylo pro Ayewiho klíčové, protože okamžitě našel před brankou Enera Valenciu a ten ve svém 11. reprezentačním zápase dává 5. gól. Syn španělského otce a chilské matky Ricardo Rodriguez, reprezentující Švýcarsko, teď bude rozehrávat tenhle roh, který nebyl vůbec špatný a je z toho vyrovnání na 1-1. Prosadil se Admir Mehmedi, tak dneska to nebude žádné spalování jako na čarodějnice. Antonio Valencia teď kvapí kupředu a má to hodně dobře rozběhnuté. Valencia nahrál, jenže Ener Valencia nevystřelil. Rodriguez má to trochu otevřené.
Rodriguez dokázal nacentrovat a je to gól. Švýcaři vedou 2-1. Haris Seferovič z té švýcarské mizérie po 90 minutách nakonec vytěžil 3 body a to je obrovský kopec nákladák smůly pro Ekvádor. První roh zápasu Valbuena. Skáče tam Giroud a je to první gól. Francie vede 1-0. Benzema. Matuidi. A je to 2-0 pro Francii. Neskutečné. Během minuty Francie střílí 2 góly. Matuidi s chladnou hlavou na přední tyč, v podstatě placírkou formou přihrávky utažený. Benzema. Proti němu vystupuje Giroud. Benzema už je vytlačený ven. No padá, je z toho penalta. Ano. Jenže Benálio penaltu chytá. A břevno, které ho zachránilo při dorážce Caballo. A teď je to hodně dobře otevřené. Je to Giroud, který se tam ocitnul. Opravdu z ničeho nic. Fantastická práce Girouda. A Valbuena už to měl naprosto snadné. Pogba. Výtečná přehrávka a je to 4-0. Karim Benzema se prosazuje i v tomto utkání. Benzema 5-0. Pro Sissoka vzácná chvilka, první gol v reprezentaci. Teď ale sledujeme ránu z velké dálky a je to gól! Tak Švýcaři si pro ten gól došli, vypálil Gemayli. Teď ale Inler vykouzl krásnou přihrávku. Xhaka a 2-5. Každopádně viděli jsme krásné fotbalové představení. Bosna nemá v tomto zápase co ztratit, může jen získat. Standardní situace s pořadovým číslem 1. Tam lízl ten míč Rojo a Argentina vede 1-0. Nešťastný Lulič se tam k tomu namotal. Sergio Romero teď předvedl, proč mu dává Sabella důvěru v argentinské reprezentaci. Messi zatím může být spokojený s jedinou věcí a to, že Argentina pod jeho vedením vede 1-0. Sotva jsem to dořekl, tak Lionel Messi dává svůj druhý gól na světových šampionátech vůbec v kariéře. To byla obrovská kvalita, co Messi teď předvedl. Výborný náběh Ibiševiče a je to kontaktní gól v 85. minutě na jim Prahu. A zase byla dnes naplněná 3gólová norma. Vstup Argentíny do turnaje na mistrovství světa v Brazílii dopadl podle očekávání, co se týče výsledků. Vezdan Misimovič. A to je Edin Dzeko ve velké šanci, dává gól! Jenomže praporek nad hlavou. A hvězda hlavního rozhodčího může za to, že gól neplatí. Je to rychlý ťukes. Nádhera. A teď repete pro Edina Dzeka a skvěle golman Vincent Enniama. Tak ta kočka v brance se předvedla. No, rozhodně Bosňané útočí ve 4, v 5, někdy v 6 hráčích a ten návrat zas není až tak rychlý. Teď útočí Emmanuel Emenike. Fauloval, ne. Je to gól, který dává Peter Odevingi. Co teď? Dzeko! Tyčka! To je neskutečná smůla, která provází Bosnu a Hercegovinu v tomto zápase. Je jasné, že Bosna a Hercegovina už nemá naději na postup. Mascherano, to je dobrá přihrávka. Di Maria, obrovská šance. Di Maria, míč se odrazil dvakrát od tyče, ale ještě dobíhal kdo jiný než Lionel Messi a ve 3. minutě Argentina vede 1-0. Tak to není dobrý začátek pro Nigerijce. Ale teď třeba rychle odpoví. 16 je Emenike, ale tato střela končí v síti. To není možné. 1-1. Ahmed Musa se trefuje hned minutu po tom prvním gólu. Uvidíme, která šibenice to bude. A je to 2-1. Messi se trefil náramně. No bosin. Musa dává druhý gól a je vyrovnáno znovu 2-2. Z čistého nebe. Na jedné straně skóruje Messi, na druhé Musa. Di Maria, dobrá rána. Jsou to tvrdé rány, umístěné rány. Laveci a 3-2, prosadil se Rojo.
tak úplně stejný scénář jako v prvním poločase. Také během prvních necelých 5 minut 2 góly, akorát v opačném pořadí. Argentina vede nad Nigerií 3-2. Ambrose udělal dobrou kličku, Ambrose střílí a míč skončí na síti z boku. A Messi, hlavní postava dnešního zápasu. Dneska mu ten titul muž zápasu patří po právu. Musíme ještě říct, že Argentina vyhrává zaslouženě. Götze se tlačil a byl stažen. Penalta, jasná věc. A pozor, míč si bere Thomas Müller. Ale je pravda, že on je při téhleté činnosti poměrně spolehlivý. Taky, že jo. Hummels 2-0. Kroos vyslal nabídku, která doletěla přesně na Hummelsovo čelo. 2-0 pro krajany paní Merkelové. Pepe zariskoval a trefil Millera podle všeho. Podívejte se, no Pepe to je prostě blázen. Já si nemůžu pomoct. Červená karta. Toni Kroos. 3-0 pro Německo v samotném závěru prvního poločasu a zase u toho byl Thomas Müller. Tentokrát se k balónu přikomítl se štěstím. Patricio přihrál do gólové šance. 4-0 pro Německo a pochopitelně, že u toho zase byl Thomas Müller, ale teď musí poděkovat na 100krát Patriciovi. Co teď? CR7. Dobrá! Zápas naprosto jednoznačný. Amerika v těch červeno-modrých dresech v prvním útoku. Dempsey. A podívejte se, obrovská šance. Dempsey otevírá skóre. Tak to je úvod. Clint Dempsey dává možná vůbec nejrychlejší gól světových šampionátů. Čekali jsme, že ten zápas bude gradovat, že bude to nahoru dolů, ale pozor. Teď je to Ajev, který vyrovnává na 1-1. Gian ukázal, že opravdu má oči i vzadu. No a je to 2-1 pro Spojené státy. Raduje se střídající John Brooks. Premiérový gól v reprezentaci. Spojené státy dokázali vyhrát zápas s Ghanou 2-1. Jürgen Klinsmann. První zápas na lavičce Spojených států na mistrovství světa zvládnul. Almeida. Velosu a míč propadnul na Nanyho, obrovská šance, Portugalsko vede 1-0. No tak to byl krásný dárek. To byl dárek, jaký si ani Portugalci, jakým si ani nesnili. Nany, dalšího střela a tentokrát končí na tyči dorážka Edera. Tak Howard měl teď obrovské štěstí, protože ten jeho zákrok, ten ne, že nebyl jistý, ale to byla Minda. Jones. Jeho rána, která no končí to je síti. nádhera. Jones. Krásná, tvrdá střela Jonese. Teď je to Jedlin, který by měl být čerstvější. Bradley. Ještě obrovská šance, kterou má Zusi. Offside. Není. Dempsey dává gól. Tak to je něco. Možná poslední akce Cristiana Ronalda v tomto zápase. Nacentroval, to je dobrý centr a gól, který střílí Varela. Portugalsko dokázalo vyrovnat. Půl minuty před koncem nastavení. Ronaldo mizí ze scény, protože šance, že Portugalsko postoupí ze skupiny, je naprosto mizivá při skóre, které Portugalsko má. Jan Vertonghen fauloval, dostane žlutou kartu. Na zem byl povalen Sofian Feghouli. A záložník Valencie Sofian Feghouli penaltu proměňuje. Alžírsko vede nad Belgií 1-0. Belgičani musí zapnout, protože s tímhle fotbalem by asi těžko obraceli výsledek. Kevin De Bruyne. Manuel Fellaini 1-1. No,
No, tak to bylo. Přesně proto přišel na hřiště tenhle vysoký záložník Manchester United. Teď je možnost 3-2. 3-2, tomu se vrátím později. Eden Hazard. To je gólová situace. Volný prostor pro Trý Mertense. Mertens dává gól. Belgičané vedou 2-1 v samotném závěru. Belgie otáčí průběh tohoto utkání. Fantastická akce a přečíslení, které Belgičané dokázali dotáhnout do konce. Konec. A víc už tohle zápasa nebude. Mark Wilmots a jeho věřenci slaví vítězství nad Alžírskem 2-1. Ale jednoduché to tedy rozhodně nebylo. Mertens asi na půl centroval, na půl střílel a Kinfev na každý pád jeho pokus dokázal zlikvidovat. Úplně osamocený byl Kokorin před Courtoisem a zahodil obrovskou příležitost. Tyč. Mirallas vystřelil výborně. Hazard. Origi dává gól v samotném závěru zápasu. Tohle střídání se Wilmotsovi vyplatilo. Felix Brych ukončil zápas, Belgie vyhrála 1-0 a míří dál. Dlouhý míč, to je gólová příležitost, která končí gólem. 1-0 pro Alžírsko. Islam Slimani, 26letý fotbalista, dává gól. Abdel Džabu více kroutí ven z branky, střela, která končí gólem, je to 2-0. Rafik Halíš. Možnost, která končí gólem, je to 3-0. Abdel Džabu je dalším střelcem, tak tohle je naručník. Teď střela, která končí gólem a Korea se prosazuje. Son Heung-min využil prvního zaváhání alžírské obrany. Střela z dálky, která končí v horním růžku branky, ale nakonec to byl Reims Boli, fantastický zákrok. Podívejte se, jak se kroutila střela. Brahimi. Brahimi si narazil výstříví a gól! 4-1 pro Alžírsko v 62. minutě. Velká šance, bude to gól. Ano, je to 2-4 z pohledu Koreje. Kučačkol. Pouštní lišky přelstily korejské bojovníky. Brazílie nabídla renesanci útočné hry a mimořádně napínavý turnaj. Fotbalové drama bylo častokrát vyhnáno až do krajnosti. Vítězné góly se rodily v poslední možné chvíli. Všechny vyřazovací zápasy, až na 2 výjimky, byly vzácně vyrovnané. Už v 8finále se 5krát prodlužovalo a 2krát rozhodovaly penalty. Na Mexiko dopadla další křivda. Přísná penalta v poslední minutě ukončila naděje mužstva na úspěch už v 8finále. A také domácí tým v této fázi naléhavě pocítil, že touha fanoušků po úspěchu mu klíčové zápasy vůbec neusnadňuje, spíš naopak. Penaltový rozstřel z Chile předznamenal pozdější problémy Brazilců. Neymarův centr, gól pro Brazílii, 1-0, David Luiz. Na dnešní zápas si schoval svůj první reprezentační gól. Sanchez srovnává na 1-1 po velikánské chybě Brazilců. V době, kdy vhazujete míč u vlastního pokutového území, tak si prostě něco takového nemůžete dovolit. A Sanchez, ten se choval jako profesor střelby, když už se do šance dostal. Oscar. Neymar. Hulk uklidil míč k pravé tyči. Brazílie vede 2-1. Čilané ovšem velmi protestují. Domnívají se, že Hulk hrál rukou a totéž teď tvrdí i Howard Webb. A myslím, že se nestane miláčkem davu. Kdo už by měl proměnit v podobně vypjaté chvíli penaltu jako právě Neymar. Vyčekal si Bráva. Přece jenom vyhrál souboj nervů a český brankář reagoval o kousek dřív, než bylo nutné. A veškerý tlak teď ponese Gonzalo Jara. Brazílie postupuje, protože
což je branková konstrukce na pravé straně hřiště, byla dnes těžce proti Čelanům. James Rodriguez to rozčísl touhle nádhernou střelou. Fotbalová nuda je u konce, Kolumbie vede 1-0 nad Uruguay a je odměněná za svou aktivitu. A celý svět zase sleduje oslavné kolumbijské tanečky. Martinez, tady je volno pro Arméra. Kloubáček, který nalezl ve vzduchu. Kvadráda a fantastická kombinace zakončená znovu Chamezem Rodriguezem znamená navýšení kolumbijského náskoku. Užijeme si tanečky a Kolumbie se momentálně veze na vítězné vlně. Ale teď tam přichází z úhlu ostrá střela, jejímž autorem byl pravděpodobně Peralta do Santos. No ale to byla nádherná střela, která protočila skóre, vymazala nulu na straně Mexika a rázem dostane ten zápas náboj, který potěší všechny nezaujaté diváky. Ochoa tam šel, pak si to rozmyslel a teď přichází vyrovnávací gól, který zařizuje Wesley Sneijder. Odražený balón po standardní situaci a tam byl Sneijder úplně sám. Robben je v takové vyčkávací pozici a teď to teprve rozbalil naplno a stačil ten míč stále mít pod kontrolou. Penalta v době, kdy probíhá 92. minuta. Z opomíjeného náhradníka se může Huntelaar stát oslavovaným hrdinou a zvládá to s velkým přehledem. Nizozemsko postupuje jako vicemistr světa do čtvrtfinále jako první evropský zástupce. Tam je Salpikidis. Obrovská šance, kterou měl zatím neviditelný, nevyužívaný, ale přesto hodně nebezpečný Dimitris Salpikidis. Bolaños musí počkat s tím centrem, teď už má dobré hráče na nabídku a gól, který dává Ruiz. Tak to byla vychytralá střela Briana Ruize. A možná, jak to zakončení nebylo razantní, tak překvapilo Karnezise, že vůbec nereagoval a pouze se díval. Už není čas na kombinaci. No, je to Gekas a ještě šance gól! To není možný. Sokratis Papastatopoulos. Je stoper. A jak říkám, v tomto jsou Řekové mistři. Theofanis Gekas. A teď nedal. Je to Michael Umaňa. Je tam Kostarika, postupuje. Historický úspěch. Francouzi teď jsou daleko aktivnější a další roh. Valbuena. Enia má jenom k Francouzům a je to gól. Odemingi tam sice reklamoval nějakou ruku, ale byla to ruka Eniamy, která špatně ten balon zasáhla a Pogbovi stačilo jenom nastavit hlavu. Valbuena. Griezmann si nabíhá a je to druhý gól. Francie postupuje do čtvrtfinále mistrovství světa. Teď už to můžeme říci. Tento gól to spečetil. No a zase standardní situace. Kapitán Nigérie si nešťastně střílí vlastní gól. Thomas Müller. Stále Thomas Müller výborně nachází Schürrleho a Němci jdou do vedení hned v úvodu prodloužení. Šok, který zaskočil všechny alžírské fanoušky, ale Němci to sehráli bravurně. Schürrle z čista jasna se zjevil v nádherné pozici. Ještě jednou Schürrle a stále nedopravil míč na místo určení. Povedlo se to až Mesutu Ezilovi a můžeme Německo přivítat mezi čtvrtfinalisty. Feguli. No a vypadá to na kontaktní gól, který si Alžírsko za svůj statečný výkon zasloužilo. Dává ho Slimani.
Dokonáno jest, Německo poráží Alžírsko v prodloužení 2-1 a může zlížet vstříc Francii ve čtvrtfinále tohoto mistrovství světa. Shaqiri teď už dokázal obejít protihráče, to je velká šance, Xhaka střílel. Výborný Romero. Messi rozjíždí další akci. Rojo. No a takový zákrok Benalia, který sice zabránil gólu, ale to tělo už letělo úplně jinam. Hezká šance. A výborný zákrok Benalia. Higuaín se nám po dlouhé době připomněl. Lichtsteiner teď propustil Palasi a Messi. Tak teď to má Messi před sebou. Přidává Di Mariovi. Gól! Dobrý den, já jsem Messi a já to pro vás vyhraju. Dobrý den, já jsem Angel Di Maria a zvládnu to. De Bruyne. Překvapivá střela. Origi. Tim Howard. Ne a ne povolit jakékoliv skórování. Lukaku. Bessler na něm ztroskotal. De Bruyne dává gól! Střídání se vyplatilo. De Bruyne u pomoci má 3 spoluhráče a jeden z nich, Lukaku, dává druhý gól. A já si troufnu tvrdit, že Romelu Lukaku skóroval i proto, že zná Howarda, který chodí výborně na zem, velmi rychle, ale Lukaku poslal míč horem jako první z Belgičanů v dnešním zápase. Bradley, Green, skvěle si poradil tenhle zelenáč. Belgie nakonec postupuje z posledního osmifinálového boje. Toni Kroos už si rozmýšlí, kam přesně zkusí poslat míč. 1-0 pro Německo zásluhou Matse Hummelse a to všechno na prahu 13. minuty po bezvadně zahrané standardní situaci. Albuena, výborný reflex Manuela Neuera ochránil Německo od vyrovnávacího gólu a pak při té dorážce nestál v úplně ideální pozici Karim Benzema. Ale teprve teď přibíhá Matuidi a další Francouzi, aby mu pomohli. Benzema to vzal sám na sebe a trefuje Neuera. Varane dělal si tam dobrý prostor pro hlavičku, ale nedokázal napodobit Matse Hummelse. Stále Karim Benzema! Reflexivní zákrok Manuela Neuera jako házinkářského golmana. Německo ani po 4. v řadě nebude scházet v semifinále mistrovství světa díky jedinému gólu Matse Hummelse. Dobře kopnutý Rocha, je to gól! Brazílie vede 1-0 po brance Thiaga Silvy. Brazilci se dočkali toho, o čem snili, rychlého vedení. Hulk dostává se do šance, kterou neproměnil. Luisova nádherná rána 2-0 pro Brazílii. A pak, že nerostou, i z volného přímého kopu může padnout v Brazílii gól. Teď tady padají skály ze srdcí fanoušků. Rodriguez. Penalta. Cezar byl výborný při penaltovém rozstřelu proti Chile. Tentokrát kapituluje 2-1 a kolumbijské naděje ožívají. No, Neymar dostal kolenem dozad, to není možné popřít a takováhle věc určitě bolí. Brazílie vyhrála svůj čtvrtfinálový duel 2-1, i když brazilští fandové a možná i sami hráči měli posledních 10-12 minut neskutečně nahnáno. Messi. Di Maria. Higuaín, Argentina vede 1-0, z ničeho nic se dostal k míči. Gonzalo Higuaín a poprvé prokázal
na tomhle šampionátu, že je to rozený střelec. Higuaín. Nejkratší možnou cestou podspíchá na Courtoise. Ten míč zaťukal na horní břevno. Vertonghen. Fellaini. První vážnější belgický moment. De Bruyne. Málem to byl vlastní argentinský gól z nohy Ezechiela Garaje. Lionel Messi postupuje sám na Thibauta Courtoise, tak jestli pak zlomí to prokletí, ani teď se mu to nepovedlo. Argentina postupuje do semifinále díky svému pragmatickému fotbalu a brzkému gólu. Schovat všechny cennosti, nadechnout se a čekat, co přijde. Sneijder trefil štanglík. Blind. Přihrávka, která nekončí gólem. Další tyč pomohla Kostaričanům. Je opravdu neobvyklé, že půl minuty před koncem vlastně prodloužení se vymění brankář. Krulovi chybělo maličko, ale Borges dal gól. Odpovídat musí kapitán holandského týmu, Van Persie. Stejná strana a tentokrát je Krul. Ránu lapil. Arjen Robben. 2-1 Holandsko. Umaňa. Nedává, Tim Krul je hrdinou Holandska. Dvakrát vytáhl míč ze stejného kouta branky a Van Gaal o sobě bude číst Jack Genius. A stojíme před semifinále. Brazílie a Německo jsou v historii mistrovství světa nejúspěšnější. Obě země prokázaly v různých generacích mimořádnou schopnost probít se až do finále. Oba týmy svedly v minulosti velké bitvy, ale žádná z nich se nepodobala tomu, co předvedli celému světu 8. července v Belo Horizonte. Naprostý debakl domácích, pro jaký bychom těžko hledali srovnání ve sportovních dějinách. A zároveň plný triumf pozdějších šampionů, kteří se právě během tohoto zápasu ujistili o tom, že jsou momentálně nejlepším týmem fotbalové planety. Vítejte v Belo Horizonte na Estadio Mineirao, kde se otevírá semifinálová brána 20. mistrovství světa. Vyhlášená kopací technika Tonyho Kroose. Gól, který dává Thomas Müller. V 11. minutě jde Německo do vedení zásluhou svého nejlepšího střelce na tomto turnaji. Fernandinho nezasáhl tu přihrávku, která směřovala na Tonyho Kroose. Výborná akce Německa, Miroslav Klose na podruhé navyšuje německý náskok na 2-0 a definitivně se v historii odpoutává od Brazilce Ronalda. Vám může centrovat a nachází přesně Thomase Müllera, za ním ještě Tony Kroos a to je brazilská pohroma. Němci vedou 3-0 na prahu 25. minuty. Tony Kroos se trefil na turnaj v Brazílii vůbec poprvé, teď sebral míč koprnělému Fernandinhovi a Němci vykombinovali neuvěřitelným způsobem brazilskou obranu a ta devastace domácího týmu pokračuje. 4-0. Hummels. A samozřejmě si dovolí podobné věci. Kedira. Ezil. Zase Kedira, je to 5-0 pro Německo. Neuvěřitelná záležitost. Kedira. Lám. Němci to chtějí prokombinovat až do kuchyně a to se jim povedlo. André Schürrle si také rozšiřuje své portfolio gólů na světovém šampionátu. Ještě mohou Němci navýšit svůj náskok a to se s obrovskou klikou povedlo Andrému Schürrlemu. Němci vedou o 7 gólů. Oskar. Že by, ano, 7-1. Semifinále, které absolutně šokovalo celý fotbalový svět. Němci paralyzovali. 5 góly v úvodní půlhodině Brazílii totálně rozložili. Řekl bych, že i zostudili na mezinárodní úrovni. Robben. Robbenova šance, kterou stačil zblokovat. Řekl bych, že
Mascherano, ale teď si Robben bude vyčítat, že nezakončoval o něco dřív, protože konečně jsme viděli rychlou přímočarou akci. Palacio nepřekonal Silesena, protože nezvolil vůbec to správné řešení. V největší šanci zápasu. A VAR bohužel pro Holandsko neproměnil hned první pokutový kop. A teď budou Argentinci hodně nahoře, protože kopat půjde Messi. S přehledem 1-0 pro Argentinu. Arjen Robben poradil si velmi elegantně Ezequiel Garay. Vůbec nespekuloval, prostě napálil co největší mordu pod břevno. Wesley Sneijder. Tentokrát ale neproměnil a to už je holandský škuner hodně nakloněný na bok. Agüero podstřelil Silesena, který měl blízoučko k tomu, aby Agüerovi penaltu chytil. Pokud má Dirk Kuyt udržet ještě takovou naději pro Holandsko, musí dát. Tak jako proti Kostarice uspěl Maxi Rodriguez. Argentina jde do finále, protože Silesen neměl potřebnou porci štěstí. Rodriguez vypálil dostatečně prudkou ránu. Robben v prvním náběhu zatažený rukou, jasný pokutový kop, jak si povede Van Persie. Zkušeně a spolehlivě posílá Nizozemsko do vedení. Kuyt dobře našel Robbena, ten může rychle pracovat s míčem. Zkrat Brazilců znamená druhý gol, který jim dává z naprosto jasné pozice Daley Blind. Arjen Robben. Dlouhým sprintem ho tam podpořil Jan Maat. Gól, který dává úplně na závěr tohoto zápasu Wijnaldum. Takže se nakonec naplnila ta třígólová porce provázející téměř všechny předchozí zápasy na téhle úrovni mistrovství světa a brazilské zklamání a zoufalství je maximální. Pokud brazilští fanoušci čekali, že se jim Seleção omluví za debakl s Německem v semifinále, tak se nedočkali. Messi, Klose, Miller. Těžko říct, kdo dneska bude tou největší hvězdou. No to je hrubice, kterou vymyslel Toni Kroos. Higuaín neproměnil obrovskou šanci. No co teď vymýšlel Kroos? To je záhadou asi nejenom mě, ale určitě i německému kouči a především samotnému borci, protože takhle namazat do tutovky, no zdrávas. Odkrytá pravá strana. Výzva pro Laveciho, Higuaín, offside. Garayova přihrávka v naprostém pořádku. Messi nedostal míč až do brány. Özil. To byla taková šmudlinka. Zase krásný centr a je to offside. To je Messi. Messiho rána těsně míjí levou Neuerovu tyč. Širleho centr, Götze. Dává gol, Německo vede 1-0. Schürrle pláchl po svém zvyku po levé straně, konečně se dostal do pohybu a našel Götzeho. Zlatá ruka Jogiho Löwa. Německo získává titul mistrů světa. Po bronzech a stříbru v posledních 3 ročnících fotbalového šampionátu konečně Němci zase sáhli na zlato a Lionel Messi do své velmi bohaté sbírky ten vůbec nejdůležitější úspěch a nejcennější trofej nepřidá.